Krásné ráno, vážení přátelé, vážení chcimíři, všichni dobří rodáci, moc vás vítám u ranních komentovaných zpráv. Pevně věřím, přátelé, že jste se všichni vyspali do růžova a že půjdeme společnými silami budovat lepší republiku. Přátelé, je to potřeba jako sůl a zpráv je jako máku, tak jdeme na to, ať něco nezmeškáme a když tak mě doplníte. Chmury nad podporou Ukrajiny. Ohrožuje ji postoj Spojených států amerických, útok Hamásu i rozdělená Evropa. Varují experti. Když se ukrajinský prezident Volodymyr Zelenský osobně vydal na sjezd ministrů obrany Severoatlantické aliance, měl obavy, že útok Hamásu na Izrael odvrátí pozornost od ukrajinského odporu proti ruské invazi. No, tam ho uklidňoval generální tajemník, to jsem vám tady říkal tu zprávu, že dostanou za ten rok celkem 42 miliard amerických dolarů, což je téměř bilion korun na tu obnovu. Tak to mě potěšilo, ale pozor, zástupci Severoatlantické aliance ho ujistili, že jejich podpora přetrvává a rovnou schválili vojenskou podporu za 2 miliardy dolarů. Tu mu hned poslali, aby se ho zbavili víceméně. Každopádně to, že bude žárlit na Izrael, tak to byla jenom otázka času. Já už to říkám blbě, že to je dost tvrdý, ale je to tak. A pocit, že západní podpora Ukrajiny klesá, však byl na místě už před eskalací situace na Blízkém východě. Všímá si deník The New York Times. No tak oni taky ty státy mají nějaké národní zájmy. Jako my ne. My jdeme v jednotném šiku, ve svetrech, v konečné vítězství za Ukrajinu. To já o nás strach nemám. Tady je to dané, tady jsou karty rozdané. Ale jako v ostatních státech, jako třeba Slovensko a tak. Jinak Slovensko, když jsme u něj, tak taky něco pozitivního. Moc se mi líbila tlačovka včerejší, kde Robert Fico prohlásil to, co vyjde do análů, a to je: touto vládou končí vláda neziskovek na Slovensku. To je něco nádherného, to jsem si pouštěl několikrát po sobě. Dal jsem to i tady k nám do skupiny, tak se na to můžete podívat a poslechnout si to. Má to 17 sekund a stojí to za to, přátelé, protože to byla jedna z nejhezčích zpráv, kterou jsem za poslední dva roky slyšel. Bohužel ne z úst našich vládních představitelů, ale toho se, přátelé, taky třeba jednou dočkáme. Každopádně teď jdeme už na ty smutnější záležitosti. A to je výpověď šéfa v rámci OSN, který je na místě v Palestině, je to Ital Lazarini. Byly zabity tisíce lidí, včetně žen a dětí. V Gaze už dokonce docházejí pytle na mrtvoly. Přinesla to agentura Reuters taky mimochodem. Úřady v Gaze zvažují, že budou kopat masové hroby. Alespoň trochu zlepšit situaci by mohlo otevření hraničního přechodu Rafah, o tom tady xkrát hovořím, na jihu pásma Gazy, na hranici s Egyptem, mezi Egyptem a pásmem Gazy. Kudy by do jinak zcela uzavřené oblasti mohla začít proudit humanitární pomoc? To je ta humanitární pomoc, kterou my jsme viděli, nejenom teda v této části, ale i ze západního břehu Jordánu, ze zhora, přes Eilat. No, jsem na to zvědavý, jak to nakonec dopadne, každopádně vůbec to nevypadá dobře. A zatím pustili Rafah pouze pro cizince. Jako zcela logicky, Egypťané se bojí obrovského přílivu utečenců, že to nebudou zvládat. A když vidí, jak se k tomu staví mezinárodní společenství, tak se jim, přátelé, zase na druhou stranu není čemu divit. Na to navazuje zpráva, že nějaký potěuchlý Američan zastřelil 6letého kluka jenom protože je Palestinec. To je jako na jedné straně se kreslí Davidovy hvězdy, takže proti sionistům, na druhé straně se tady střílí děti. Palestinci, je to špatný tohleto, jako to je ještě eufemistické. Je to šílený a já nevidím, že by to tam někdo chtěl zastavit. No nic, podíváme se také do České republiky. Šedá ekonomika poliká v České republice bilion korun ročně. Ano, slyšíte správně, je to zhruba 14% podíl výkonu ekonomiky hrubého domácího produktu. Jsou to v podstatě tři Škoda Auto, jo, to není zrovna málo teda.
A bude toho ještě více. To není jenom po hostinství, po zrušení EET a tak dále, ale samozřejmě ta vláda tím destabilizačním balíčkem, o kterém tvrdí přesný opak a cupují to experti zleva, zprava, ze zhora, ze spoda, tak tomu ještě zavdá, že to bude mnohem, mnohem horší. Já se tomu vůbec nedivím. Zelenský vyznamenal ministra Síkelu a náčelníka Řehku za podporu Ukrajiny. To je krásný. To je jako to slza ukápne. Nádherný to je. Taky by mohli dát nějaké vyznamenání těm ostatním lidem. No, nic. Polsko, přátelé, tak nevyhneme se tomu. Nevypadá to vůbec dobře. Vypadá to, že spojená opozice, ať si hrajou na pravici, levici, každopádně se spojí. A i když poměrně o hektár Právo a spravedlnost vede ve volbách a vyhraje s největší pravděpodobností, tak to bude Pirhovo vítězství. V Polsku je naprosto běžné, že se čeká na ty konečné výsledky několik dnů. Klidně můžou být oficiálně až ve středu, ve čtvrtek. Každopádně nevypadá to vůbec dobře. Největším překvapením je právě ta, řekněme, progresivistická cesta, ta třetí cesta, to má víte, jako lepší cesta, to jako v ekonomice třetí cesta, otošik, tak jako člověk očekává, že to bude něco jako mezi, ale tady je to spíše mezi půlky teda. A myslím si, že Poláci procitnou. Neváží si toho, že se mají nejlépe v Unii, nejrychle rostoucí hrubý domácí produkt a tak dále, tak to pocítí, co to je, když jim povládnou ti správní proevropští demokraté, ale nikoliv proevropští, ale probruselští a to je daleko horší. Takže necháme se překvapit, třeba se pletu, ale obávám se, že v tomhletom se opravdu nepletu. Dneska vládu čeká důležité hlasování o nedůvěře vládě. No jak to asi dopadne, to jsem napjatý. Ale oni prý chystají kritiku do vlastních řad, aby vzali vítr z plachet opozici. No tak, co je tady opozice, přátelé, řekněme si to otevřeně. Ano, tak ano, to není žádná opozice. Ano, nepůjde nikdy se SPD, to víme, to se prostě nestane. Půjdou radši s ODS po příštích volbách, to je téměř jistá věc, takže tady se o nějaké opozici nedá vůbec bavit. Je to jenom o to, že se vymění jedno prasátko u koryta za jiné. Každopádně bude to veselé to zase sledovat, nebo spíš to bude k pláči. No, přátelé, noční můra ukrajinské prohry. Ano, všichni z toho mají noční můru a největší noční můru mají z toho, že to prý může způsobit, že ve Spojených státech amerických vyhrají republikáni, konkrétně Donald Trump. A to by prý byla naprostá katastrofa. No nevím, Donald Trump byl jediný americký prezident za hodně dlouhou dobu, který nezačal žádnou válku, takže už jenom v tomhle tom bych to viděl pozitivně a trošku jako myslel na tu americkou ekonomiku a tak dále a nedusilý nesmysly, no tak nevím, asi to není ta správná cesta, ale Der Stürmer a Deník N, ty o tom ví více samozřejmě, tak to jsou ti správní demokraté. Jinak také dneska začíná stacionární kontrola na německých hranicích. Nás včera, jsem vám říkal, zběžně kontrolovali a bylo to velice rychlé. Koukli se akorát, jestli nevezeme nějaké uprchlíky a pustili nás během několika vteřin dál. Teď si myslím, že to bude daleko důkladnější. Je to pochopitelné, ten příliv, správné slovo, těch uprchlíků je tolik, že se to nedá zvládat. A bude to ještě daleko horší. Daleko horší to bude hlavně z toho důvodu, že neřešíme to pásmo Gazy, respektive řešíme jenom z toho jednoho proudu. Takže to bude hezký, že tam bude jenom izraelský stát a všichni budou jako spokojení, že se tam konečně přestanou mydlit. Ale kam dají 2 miliony 300 tisíc lidí z té jedné strany a 3 miliony z té druhé, to opravdu nevím. To by mě, přátelé, zajímalo, kam je budou chtít umístit. No, Egypt s tím samozřejmě nesouhlasí, zcela logicky, to je pochopitelné. No. Zvolili jsme zadlužování, prohrajeme volby a Kalousek k tomu řekl právě výrok Winstona Churchilla a Petr Fialovič tvrdí něco jiného. Ten říká, že se volby vyhrají, že ta jeho vláda je špičková, pozitivní a že má výsledky a že se dokáže prát s každým problémem a že jim to jde naprosto skvěle. On asi žije v nějaké jiné zemi než my, ale to už tak, přátelé, někdy bývá. Říká se tomu provozní slepota. No,
tak uvidíme, necháme se překvapit. A v Maďarsku, to je jako takový, jako, no by to bylo zábavné, kdyby to nebyla pravda, v Maďarsku mohou záchranky překročit povolenou rychlost maximálně o 30 km za hodinu. Ano, slyšíte správně. U nás jsou takzvané naléhavosti N1, N2, N3, N4. N4 je úplně bez majáků a bez sirén a musíte dodržovat všechny pravidla provozu. A naopak na druhém pólu je N1, kde je omezení konstrukční rychlosti, což třeba u těch velkých krabic je 155, je to 205 třeba u karoků a tak dále. No tak v Maďarsku zašli ještě dál, no to je samozřejmě to nesmysl úplný, ale bohužel takhle to je. Prý to pomůže od nehodovosti. Já bych spíš nebral tak mladé lidi jako řidiče na záchrannou službu. Tím bych začal. No nic. Strnadová Čekoslovák Group kupuje za 45 miliard korun muničního giganta ze Spojených států amerických. Průmyslově technologický holding Čekoslovák Group kupuje od americké firmy Vista Outdoor její muniční divizi Sporting Production. Jejíž součástí je řada značek a výrobců malorážové munice a jejich komponentů ve Spojených státech amerických. Cena obchodu je 1,91 miliardy amerických dolarů. No to se to daří. To jsou krásný krvavý peníze. Přátelé, já vám přeji, ať máte krásný den, úspěšný den, ať se vám všem moc daří a brzy zase na viděnou.